Čau ľudia, ja vás zdravím pri tagu mojej poprvej. Dneska tu mám dvoch hostov, jeden je Domča a Urbík. No, môžeme ísť na to. Jako prvá otázka je, vaša prvá láska? Tak to bylo ve školce nebo ve třetí ve školce nebo v první třídě. Teď si nejsem jistý. U mě to bylo na 100% v druhé třídě. No, a co? No, ešte Urbík. Já jsem říkal. Jaj, dobre. Tak prestaneme sa na ďalšiu otázku. Váš prvý najväčší úraz? Tak to, jak jsem byl malinký, to mi bylo asi 3 roky. Jsem Urbík bol malinký. A snažil jsem se zvednout postel a měl jsem pupeční kilu. Joj. No, môžeme ísť ďalej. Ešte Dominik. Počkej, ještě já. Nevím, kolik mi bylo, ale vím, že jsem spadl na nějaký ostrý kamen a měl jsem v koleně díru. Dobre. Ďalšia otázka je, váš prvý mobil. Sony Ericsson. Co? Sony Ericsson. Nějaká úplně shit Nokia. Dobre, ďalšie. Vaše prvé slovo. Bába. Máma. 9. Prvý alkohol v živote. Prvýkrát. Pivo nebo víno, teď si nejsem jistý. A myslím, že to bylo pivo. Myslím, že je pivo. Dobre, ďalej. Kedy ste sa prvýkrát báli? Počkej. Tak to bylo, jak jsem byl malej a jezdil jsem na Krocanovi, tak jsem se bál. Krocarovi? Jo, já jsem musel jakoby na palice a škrtil jsem ho. Aha, takže já si musím vzpomenout, počkejte. No dobre, tak Dominik spomína na svoje mladé detství, Tak, ktoré mal možno pred 7 rokmi. Dobre. To bylo dávno. to bylo asi, jak jsem byl na táboře. A o čem vůbec byla otázka? Prosím? O co? A jaká byla vůbec otázka? Prvýkrát, kedy ste sa báli. Aha. Dominik se bál poprvé na stezce odvahy, ne? Jo, přesně na škole v přírodě. Tak to bolo super. Dobre, ďalšia otázka. První pusa. Ve školce. V první třídě. Kdy ste prvýkrát hrali Sofa Game? 8, myslím, že to bylo. A Já, to jsem založil moji hlavní postavu Pinak. myslím, že Ja už v 7 rokoch. 7. Se mi zdá. Ja tiež v 7. A to bylo tak, prostě shit. Prostě Pinak je takový velký level a mám ho 3 roky. Protože jsem ho 2,5 roku prostě nehrál, protože mě vyprodali. Dobre, ďalšie je, kdy ste vycestovali prvýkrát do zahraničí? Asi v 5, no do Itálie. Ja asi v 2 rokoch? Ne, Ne, Urbi, ty ne, ty jsi byl ještě v bříšku. jo, a byl jsem v Tunisu. Dobre, a Dominik? Já jsem do Polska. Do Polska? Dobre. Ďalej. Váš prvý počítač. Nevím, co to bylo, ale byla to jenom taková velká bílá krabice. Hej, asi tak nějak. To bylo Windows XP ještě se mi zdá. No já jsem tam měl Windows 98. Ja som tam mal Windows Visa? Jo, Vista. Vista.
Úplně. No, Dobre, prejdeme na ďalšiu otázku. Vaša prvá hračka. Plišák. Pepek námořník. No je to autíčko. Můj plišák Pepek námořník. Já jsem měl maličké autíčko. Moja babika. Ale nie. Nie, ja som mal, myslím, že vojačikov nejaký malý, neviem. No, ďalšia otázka. Vaša prvá hra na počítači. Myslím, že je to Mowgli. Mowgli? Jo, Mowgli. Je nějaký kosmický souboj, to je. Ja som prvú hru hral, ježiš, jak sa to volalo? Mowgli, Prince of Perzie a myslím, že ešte, jak sa to volalo? Doom. Jedničku. Dobre, ďalšia otázka je, počkajte, kedy ste mali svoje první kolo? Alebo pre Slovákov bicykel? Asi v 7, ale to se Žehošková. dostal. Ne, ve školce ještě. To jsem dostal od někoho. No, a úplně, prostě to bylo v 7, v 6, nějak tak. Dobre, a teraz Dominik? Tak ve školce ještě. Dobre. Ďalšie je váš prvý domáci mazlík. Pejsek. Kocour Kuba. Čo? Kocour Kuba. Aha, dobre. Ďalšia otázka je vaše prvé video. Před týdnem. No nějak tak. Před 4 mesiacmi. Keď som ešte natáčala na mojom prvom kanále, ktorý už neexistuje, Kurix.sk. Dobre, ďalšie, váš prvý tábor. Tak to vím úplně přesně, protože na ten jedu i letos, tak hasičský v Jeděticích. Je to někde u Písku Já si to teď pamatuju. a je úplně dobrý, už tam jedu po třetí, baví mě to tam. Si pamatuju, nevím v kolikači to bylo, ale vím, že jsem byl na šmoulím táboře. Viete prečo tohoto Urbiho baví? Lebo tam môže s hadicou naháňať baby. Si Dobre, tak my sa s vami lúčime pre tento diel. Bol to tak vaše poprvé. A čauko! Čus.